Dámy a pánové, naším dalším hostem je Alice Bendová. Dobrý večer, Alice, to je prosím pěkně pro mě. No, Honzo, já si totiž nejsem jistá, ano, je to pro vás, já si nejsem totiž jistá, jestli doma zavařujete. Prosím vás, nezavařuju, ale je to určitě lepší než knížky, tadyhle co dotáh Pavláse. Tak podívejte, Lukáši, to je dárek, no. Já taky budu zavařovat teďka. Já vím, že budete, no já moje dobrá vlastnost, že umím zavařovat. Já dostal tady od Alice houby, okurky. A okurky. Vypěstovaný ve skleníku u mě doma, jo. Zavařovaný mamkou. Zavařovaný mamkou, no tak to děkuju moc. A tohle je marmeládička? Ano, jahodová. Jo, to miluju. No tak to děkuju moc krát, to je krásný dárek. Tak děkuju moc. Jak se máte, Alice? Když jste tady byla na posledek, jste byla těhotná. Já jsem tady, no, to je pravda. No, kolik je tomu dítěti dneska? Tomu dítěti druhýmu je 11,5 a tomu prvnímu je 14,5. Prosím vás, dejte to Lukášovi. Lukáši, no, vy jste tady strašně dlouho povídali. Jo, tak on mě zaujal tím vztahem, co má. Já jsem to slyšela, já jsem taky myslela, že už má někoho novýho právě. Že jo? No. Bůh ví, co on říká, no. Já jsem tohle úplně nějakou novou známost, tak no. Ne, když jsem říkal, že Denisa je perfektní. To od roku 2015. To bych neměl někoho jiného, kdyby nebyla perfektní. To si tady vyřizujte, ty vaše alibi, ale to jsme se spletli v obálice. No a tak co vy, tak vy jste taky šťastně vdaná, že jo? Nejsem vdaná. Nejste vdaná, vy jste jenom partnersky. No, zatím. No. Tak to je dneska modernější takový. No, jako já se tomu úplně nebráním, ne. Té svatbě, ale je pravda, že asi je to jako víc o pohodě, potom když ty dva třeba se rozejdou, tak si myslím, že to není úplně příjemný ten rozvod. Že jo? Že ten rozchod je takový jednodušší. No je, tak podívejte, hlavní roli v manželství, kromě jiných drobností, je taky jaksi majetek, že jo? No. To je právě. Jaksi institut manželství a partnerství, to pak musíte dokazovat, že jste byla družka, to záleží na soudci. A To je taky blbý, co? Nevím, já jsem to ještě nedělal. Vy nejste ženatý. Já jsem ženatý, ale já jsem nebyl u soudu kvůli tomu, že bych byl druh. No, jasně. Že bych říkal, já jsem druh, pane soudče. Jasně. No, to já jsem tohle neabsolvoval, nehledě k tomu, že já jsem zatím jako neměl ani proč. Nebo jako, že jste spokojený. Já jsem se rozváděl, že s Janou jsme se rozvedli velmi přátelsky, ale jinak. A to je obdivuhodný. No tak je? Já to si myslím, častý. Že pokud jste při smyslech, tak by se člověk měl rozvést normálně, protože s někým žijete třeba 13 let nebo kolik, tak se pak tvářit, že jako jak se vám to mohlo přihodit. S někým tak strašným 13 let denně bej. To mě přijde jako zvláštní. A ještě, když si máte děti, že jo, tak je to na to. No tak s těma dětma to víte, no, tak 4 pokusy a... A? Tak já kolik jsem dětí? To tady říkal. Já mám 4. 4. Takhle, jeden je takový externí, to je Marek. To vím, Marek. Já jsem zkoušel, jak dopadne ta genetika při jiný výchově. Stejně. No ne. Ne? Ne, všechny moje ženy říkají, že ten je vychovaný nejlíp, ten, co jsem ho nevychovával. Ale já to tady už říkal, já dělám takovou studii vliv matky na kvalitu dítěte. A ty matky jsou 3? Matky jsou 3. A je to zajímavá studie, blížím se ke konci, no. Brzy jako to budu mít hotový. A už jsem to tady taky říkal, ukazuje se, že při velmi kvalitní moci matka nehraje žádnou roli. Že je to jedno. No ale Alice, vy jste taková činorodá, že jo, vy nejenže hrajete teda jako herečka, pak děláte ty pořady takové, tady na Primě děláte ty reality, nebo co? No, to jo, to je jedna moje činnost. Jak si lidi kupujou ty nemovitosti teď, tady v té době, to je docela zajímavý, ne? No, je to strašně zajímavý, protože oni ty nemovitosti nejsou. Ano. Takže třeba na jednu nemovitost je třeba během jednoho dne třeba 60 zájemců. Zájemců. To je úplně neuvěřitelný.
No tak je to nenormální, to dřív tolik nebylo, že? No je to vlastně jakoby, je to dobrý, když to děláte, tak samozřejmě, nebo pro toho prodávajícího je to úžasný, ale pro toho kupujícího už trošku méně, no. Ale prostě ty lidi asi mají peníze na straně nějak uložený, tak prostě zatím ještě kupujou. No a co vy tam děláte přitom? Vy jim jako vysvětlujete nebo ukazujete? Tak, no já to mám jakoby rozdělený ty činnosti tam, protože já nedělám jenom realitní magazín, že bych jako moderovala realitní magazín, on teda je asi jenom 2 minuty. Ano, ano. Na Primě, odpoledne někdy. A já tam pak dělám ještě vlastně jako tvář takový soutěže, maminky soutěží. On se to jako jmenuje maminky, ale je to úplně jedno, kdo soutěží. A je to o tom, kdo vlastně jako zrealizuje nejvíc prodaných nemovitostí. Aha. Nebo nabraných a posléze prodaných nemovitostí. To je docela dobrý. Aha. Je docela dobrý, že třeba ta mamka, když je doma s dítětem, tak může prodávat. Ta mamka je doma s dítětem a během toho času může prodávat nemovitosti. Tak, přesně. Jakože spravuje nabídky. Že svojí třeba, že už nemá prachy, tak to prodá. Jakože prodá tam, kde bydlí právě. Prodá cokoliv. No ono vás totiž hrozně láká. Ve finále, jako potom, vlastně jako byste chtěl, já nevím, jestli to někdo jako zná, ten pocit. Já třeba teď koncem k tomu došla, že mám hrozně jako takovou vášeň prodávat na bazaru věci po dětech. Ale je to jako blbost, já bych je měla věnovat, jenže ta vášeň je silnější. Vás baví ten prodej? No. Strašně jo. Úplně. A prodávám třeba jako sovu plyšovou, strašnou. Já nechci, díky, ale jste si zatvářila, no. Že jste našla mě na sovu, jako ale... Ne, já to mám jiný věci ještě. Jo, co byste mohla nabídnout? Já to mám, mám tam křeslo. Ušák, ten by sem šel, si myslím, docela sem. Dobře. Já sem nic nepořizuju. Ne, já tady nebydlím zatím. Dobře. Ale ušák jako starý? No, starý ne, jako novej, je jo. Vlastně, to křeslo je vlastně nový. Ale je to takový ten klasický ušák. Jo, to no. Máte doma? To mě jenom napadlo, ten zatím je doma, no, zatím ho nikdo nechce. Asi je tam vysoká cena. Ale půjde do světa. Muset snížit cenu. Jo. To mě taky baví hodně, jako. Jo. Jo, jako a sleduju, kolik lidí jako se na to vozve, na tu sníženou cenu. Tak vy jste taková obchodnice, to je vaše vášeň. Je. A co všechno teda, jste říkala, že prodáváte věci po dětech a najednou jste u ušáku. No, to si přála Ála toho ušáka, on se jí tam samozřejmě nevejde, že jo? Ála, pokojíčku, jako, to je dcera. Dcera. No a prosím vás, vy bydlíte někde u Prahy, ne? No, my bydlíme u Prahy, no. Čili, Praha Západ. Čili vy jste taková ta, teď jsem o vás čet, zelená vdova se jim říká. Jo. No, že jako jsou kousek od Prahy, aby měli domek a klid a takový, ale že furt jezdí autem s těma dětma. No to jo. Do těch kroužků to a to, protože tím, že nejsou v tom centru nebo ve městě, tak je to tak? Jezdíte no je to taky? Úplně tak, ale není to proto, že bychom byli jako tak daleko od Prahy. My jsme od Prahy asi fakt jenom 0,5 kilometru, jako od hranice Prahy, my jsme strašně blízko. Ale je to proto, že děti mají ty kroužky, si vybrali prostě někde úplně, já bych to řekla úplně prostě, daleko. Jo. Úplně daleko. Takže jezdím. Až nejde v prdeli jako... Tak, přesně tam. To mě napadlo hned, jak jste řekla, že byste to řekla prostě. Tak se hned věděl, kde to je. No. A když se přejíždí, jako když přejíždím třeba z domova, jedu jako na jednu adresu a pak přejíždím na tu druhou, tak dohromady to udělá třeba 3,5 hodiny. To je prostě strašný. A co dělají za kroužky? To je strašný. Syn dělá florbal a dcera dělá gymnastiku. No jo, no tak to se musí nechat. Ono to baví, no musí. To je dobře, to je v pořádku, že to dělají. No takže... Budu je vozit, no. Takže s nima takhle jezdí. Ale oni pomáhá rodina. Já musím říct, že jako pomáhají všichni. Pomáhá mamka, no, pomáhají. No tak to vy si jako auta užijete dost, teda ne? Dost. Jo. No a já ráda jezdím. Vy ráda je, vy děláte všechno ráda. No když už to dělám, tak to jako se snažím dělat ráda, no. A vy ráda jezdíte? Hmm. No tak to člověka baví třeba 4 hodiny, ne? Jako je 3 hodiny já tady. Já jezdím třeba natáčet do Ostravy. Právě ten realitní magazín jezdím natáčet do Ostravy a tam jedu prostě ty 4 hodiny. No a tak to už je docela zápřah, nevím. Ne, víte, čeho se bojím? Já ne, jako, ne, je to zápřah, ale fakt mě to baví. Ale bojím se toho, že zůstanu někde v koloně. Už se bojíte, jo. Bojím, že tam budu třeba 6 až 8 hodin v koloně. A co teď? No, nemám záchod. No. Jo, pití už tam mám. Máte. Zásoby jídla už jsem si udělala, to se bojím, abych jako vy rovnou vyjíždíte s tím, kdyby byla kolona. Tak. Správně. Může se to stát. Čili auto je narvaný vlastně. Tak, je tam i deka. Máte tam i deku? Mám i peřinu. Máte plnou nádrž? No, to už si taky hlídám právě. Abyste mohla topit a tak, nebo větrat. Přesně. A teď už mi chybí jenom chemický záchod. Ten jsem si přála k narozkám a nedostala. No to byste potřebovala kombik na ten hajzl, ne?
Oni mají takový menší, jo. Ale já nevím, jako, jak to ono je zase... Ono by se to dalo dát místo sedadla. No, dozadu. Že, no ne, že byste seděla na hajzlíku místo na sedadle. Že byste řídila z hajzlu, jako. No, to by šlo, ne? No šlo právě. No. A já člověk by se nemusel ani oblíkat, prostě by jel. Byl by takový, přijel by úplně uvolněný. A... No tak to je zajímavé, já jsem ještě se nesetkal s takhle zajímavým nápadem. Je to strašně dobrý to mít vás, není jo, to opravdu. Věci. Jo, není. Protože představa, že se vám chce hodně. A jste v té koloně, to je strašný. Koloně strašný. To je strašný. A teď tam jsou ty kamionáci a koukají. Všichni koukají. No bodej, no tak... Jo, to prostě koukají. No bodej, no co tam mají dělají, a co koloně, tam uděláte? No. Když nekoukají, tak spějí, že jo. Ale dobře, a studovala jste ty hajzlí kně? No, jo, už to mám nastudovaný, kolem 3000 stojí. A to jsou jako autohajzlí, nebo je to něco? To je prostě auto. Víte, že se dá to dát pás přes to? Ne, nedá. Aby se nepodělal, že do mě někdo vrazí, jo, aby si nezaflákal sklo. To je pravda. No. To je pravda. Aby tam šel pás protáhnout. To nevím teda. No, to já budu dobře muset zjistit, ale ten záchod je chemický, takže on, když se spláchne, tak je to modrý, tak maximálně by to vychlo. Ano, trošku to zavane, to je vlastně tak, místo stromečku. Tak, přesně. Že se to hned vyvoní. No, jo. Přesně tak. Pozor, abyste nekoupila omylem ten, co to spaluje ohněm. To, vám, to existuje. By vám spálilo čalounění. Že to rovnou no, jako spaluje? Jo, tam se objeví nějak oheň a všechno to zmizne. Stačí malá chyba, jdete taky, ale... A to jsou taky nějaký takový moderní. Aha, tak to ne, tak to nevím. To taková malá kremace, jako jenom. Ale když tam vlezete, rozlučka, tak jdete taky, tam je oheň. No. Ale tak tohle je zajímavý. Čili vy, když někam jedete, tak si dáte jídlo, pití, deku. No. Ten hajzl je ve výhledu. Je. Příští týden snad už by mohl být. Už příští týden? Čili Vánoce už budou v pohodě? No. Až takhle. Jo, vy si děláte Ježíška. Ale já tak... jsem si ho, ne, k narozkám jsem si ho přála. K narozkám. No, a on nebyl ten typ, ten tvar nebyl ještě právě, co jsem chtěla. Pardon, na tvaru vám záleží? No, celkem nebo jo. Nebo to, aby nepadal na spojku, nebo tak? No, aby byl takový jako bytelnej prostě, když jo, se tam posadí. Bytelnej naopak. No, já už jsem zkoušela právě, jestli se mi vejde za zadní sedačku, protože ono, já mám takový zkosený auto vzadu a nedovedu si úplně představit, jak tam vejdu. Jo, vy si to chcete udělat, takže si zastavíte a půjdete dozadu si to jako vyřídit. Tak. A pak se vrátíte dopředu jako šofér. Tak. Co jenom beze kamarádovi věci jako někam. No. Akorát problém je velikost toho auta. Ta je prostě poměrně malá, takže jakoby třeba budu takhle úplně. No tak on je to lepší, pe vás neuvidějí ty kamionáci. Sedět tam a dělat jako ahoj kluci, já jsem tady, tak. To taky nejde, no. Jsem přemýšlela záslonku, já nemám tak zatmavený okna totiž. Co ještě do auta si berete? To je zajímavý, máte tu kompletní výbavu. Telefon, musím tam mít nabíječku, to je strašný, já jsem si to úplně představila, jak to splachuju, to je hrozný. Proč? To lahví, to je hrozný. Jo takhle, že byste musela... Budu muset přidat vodu ještě teda v tom případě. No kanistřík, no. No, kdyby se podělalo splachovadlo. No. A nebo zastavit chlapa v motorestu, jestli tam je inštalatér někde. Že by skoupnul trubky. Byl byste tak hodný, mrknul se mi, mě se rozbil v autě záchod. A tam bude chvilka vysvětlování asi. Tak, no, tak. To možný. Ale, no dobře, ale a ještě něco si berete, teda ono tu výbavu. To z vodu jsem říkala, že jo, nějaký to suchý jídlo, tak vlastně mám takovou potravinovou banku v tom autě. No. Já už mám suši. Něco, abych měla jako energii, kdyby náhodou to bylo díl, tak prostě ty sušenky, nedávám si tam nic, co by nevydrželo třeba díl, nebo co by nevydrželo prostě třeba 2 dny, tak to si tam nedávám, protože já pak na to zapomenu, aby mi to tam schnilo. Jo. Takže si tam dávám vysloveně jako trvanlivý potraviny. No takže vy, když někam takhle vyjíždíte, tak jedete s tím, že je otázka, kdy vůbec se vrátíte. Tak. Ale aby ta cesta měla nějakou kulturu, abyste přežila. Přesně. Co spánek jako? No, když bych byla v té no, koloně, tak bych si lehla asi no, dozadu na tom malý. Hajzlík? Jo, tam je ten záchod vlastně, co? To znamená dávat hlavu do toho, jako... A nebo nohy na to. Mohla mít modrý vlasy ráno. Nebo dát na to nohy, no, ne? No to ne, to je blbý. No, ne, tak bych si ten záchod dala dopředu. No, to byste dala dopředu, anebo za spolujezdce dozadu. To bych tam stejně nevešla, ale je to fakt malý.
No tak bych ho dala dopředu, bych ho přenesla, bych ho dala dopředu, ale hlala bych si dozadu. Jo, to bylo. Polštářek, peřinu tam mám. No a takže... třeba ledničku byste tam měla mít? To mě už taky napadlo, to by se mi taky líbilo. No. Malá lednička. Kávovárek malý. Ty jo, to by se mi taky líbilo. A to se všechno dá? No dá, to je za pár švestek kávovárek. No, dobrý nápad, děkuju. No, to je a lednička, dobrý. To vás nenapadlo? Do ne. A jak budete ráno ne, mě, ale lednička mě napadla, ale nenapadl mě kávovar. No, to je na 12 V, no, dáte do zapalovače a už to chroptí. No tak to já miluju. No. Tak jo, tak to je super. Malou pekárničku na chleba. Tam jde o jediný, abyste se do toho auta vešla potom. No, ale... právě. Když tak ono pojede samo do Ostravy, no. Ale tak díky moc za inspiraci, protože si myslím, že to je zajímavý. A sám se tím budu zaobírat. Je taky. To dobrá věc, opravdu dobrá. No, ona může být dobrá právě, když dojde, ostatně se tomu říká zácpa, když stojí auto. Tak. Tak. Takže přesně. Tak. Takže tak. Alice Bendová.